jsem se neoholil dneska. Ty se neholíš už hodně dlouho, koukám. A zase zabrzd. Hlavně je postav. Ale to čerpalo, když mají slučí. Tohle ten pán ve obsluha pilotočů. Jak to vypne, když tam sedí? Tenhle jo. Dálkový ovládání. Tak už do ty jenomovaní profesory. No. Jsou tady 4 zámky a je to, a že to vypadá jako komplex jedno. No, no. Taky neuzbachův, nebo já nevím, nějak tak to. Já bych chtěl bydlet jako vedle sebe takhle na zámku, když jsou tam. No, tak děti dorostly, tak tady máte zámek. Já jsem dorost a musím se si koupit brát. No. Langoš 963, langošů stříkalo přes 363 stříbrných langošů. Tak já jsem taky venku, OK? Tak můžeme začít. To je starší kluk, ne? No. Teď mě to trklo, říkám, ježišmane. Mám vnoučka tady. Ty jsi děde. No. Já strejda. Ty jsi strejda vlastně. 6 měsíc. No jo. Podívej se. Ty brďo. Dědek jak vyšitý. Stárneme. No Petr se taky vždycky ráno v práci dává ruk, aby se mu kapala ruka, aby to pracoval vůbec. Co? Práci, jako. Co to říkáš? Takový věci se neříkají. To... Takže ne. Má zakázaný pásky na hlavu. Když něco dělají, tak koukej, jo, vždycky. Kuklu, jak je na tom on? Oni dva. Že jsi sem jezdil, viď?